když pan inženýr Milan Plesar <coughs>, přebral polikliniku, byla v poměrně zanedbaném a neutěšeném stavu. Během jedna a půl roku se však stihlo udělat tolik změn k lepšímu, že je to až k neuvěření. Poliklinika prohlédla a začíná se podobat modernímu zdravotnickému zařízení. <coughs> Za mě jako největší úspěch kvituji znovu obnovení rengenového oddělení. Nadále probíhá spolupráce se zastupiteli města a Českou lékařskou komorou. Plánuje se otevření lékárny a znovu obnovení sanitní služby. Za to vše patří panu inženýru Milanovi Plesarovi nemalý dík.